grafické technice suché jehly budete potřebovat plechovku, smírkový papír, rycí jehlu, nůžky, grafickou barvu na tisk, papíry, nastříhanou záclonu či jinou textílii. Nejprve si z plechovky nastříháme plát, který nám bude sloužit jako tisková matrice. Na krajích by měl být zaoblený roh, aby ostré hrany při tisku neprotrhly papír. Matrici zahladíme z obou stran smírkem. Tužkou si můžeme předkreslit motiv, který poté vyrijeme. Do rytiny vetřeme grafickou barvu a poté ji záclonou nebo jinou textilií vytřeme tak, aby zůstala pouze v rytině. Pozor na otisky prstů. Nyní rytinu otiskneme na papír. Pokud nemáte možnost využít tiskařský les jako my, za chvíli vám ukážeme alternativu, jak si můžete rytinu otisknout na papír pouze pomocí lžíce.